zákon nutí pro Prahu 11, tak mě svým způsobem těší, že se někdo bojí, abych nevystoupil třeba o jednou navíc. To si myslím, že je určitým způsobem ocenění, že ty příspěvky nebo ty věci, které říkám, třeba do něčeho se trefí. Tak. Potom ještě k tomu předchozímu bodu jsem chtěl říct, a vlastně on to řekl pan Šmrha, čili vyzvednout to, co se neprobíralo, a to podoby statutu různých jiných měst. Bylo jmenováno Brno, Bratislava, Paříž, kde to mimochodem je od roku 4, jo, což je 1793, 4 teda po francouzské revoluci. Tak se to tam drží takovou dobu a funguje to. O tom jsem chtěl hovořit k paní Jeřábkové a velmi mě mrzí, že tady není, že si řekla svoje a odešla z nějakého důvodu. Je to velká škoda, protože ten její příspěvek se mi zdál takový vstřícný na jednu stranu, na druhou stranu se mi zdálo, nebo mám takovou nějaký divný dojem, jako kdyby nepatřila do toho klubu ANO, jako kdyby všechny informace k ní neproudily, nepronikaly, co se v tom jejím zastupitelském klubu děje a jak ten klub postupuje. Protože mnohokrát jsme zvali jak klub ANO, tak klub TOP, tak i společně oba kluby TOP i ANO, aby s námi jednali, aby probíhá koaliční jednání. A podotýkám v širším formátu, ne ve formátu dvou či třech vyvolených prostě zástupců, kteří budou nějakým způsobem to řídit a filtrovat. Čili nám šlo o to, aby jsme si ty myšlenky, které jsou mezi námi sporné, jsme si vyříkali na širším plénu a více myšlenek se jaksi dostalo do prostoru a mohli jsme o nich diskutovat. Oceňuji velmi pana Kose, že chce dále, kolegu teda, že chce dále pokračovat v koalici, byť teď bude za chvíli hlasováno o jeho odvolání. Pane kolego, já vás na chvíli přeruším. Nabádám trošku ke klidu pány z ODS a Jižního města, náš domov, aby se prosím stišili a byli vykázní. Prosím, pokračujte. Děkuji za slovo. Takže pokračovat v koalici, kdy budu možná odvolán, je to určitá odvaha, já si ji cením. A zrovna tak bych chtěl říct, že i já jsem podobným pocitem prošel již v prosinci, kdy hrozilo odvolání z mé pozice jako předsedy kontrolního výboru. A vlastně od té doby já zaznamenávám a pociťuji přímý tlak našich tehdejších koaličních partnerů na to, aby se ta koalice nějakým razantním způsobem změnila. Já bych řekl, aby prostě jsme byli vypuzeni z té koalice. A to se zdá, jak jsme tady říkali předtím, u toho předcházejícího bodu, že možná byl ten pravý důvod toho virtuálního jednání o odtržení od Prahy 11, a že ten pravý důvod byl dostat HPP 11 pod tlak, dokonce jak tady pan Lepš řekl, dostat ho k bezpodmínečné kapitulaci, pravděpodobně, aby neříkalo HPP 11 nějaké své myšlenky. A to si myslím, že dobré není a že nesvědčí o snaze, o spolupráci. Proto já těžko chápu, že ta koalice dál jaksi funguje, byť byla takhle razantním způsobem vlastně zpochybněna našimi partnery a byla zpochybněna nejen už tím prosincovým některými hlasování na tom prosincovém zastupitelstvu, tak písemně jsme dostali určité memorandum, dostali jsme určité vypovězení nějaké části koaliční smlouvy, to si myslím, že by mělo všecko být známo, že tato koalice řádně už není tou koalicí, co byla. A proto se ptám na závěr, co tedy bude dál, odvoláte-li pana Kose, třeba se vám to povede, budou řešeny ty sporné body, které mezi námi jsou, nebo které visí nad Prahou 11. A sice to je určité, já bych to nazval, vypučím si slovo paní Chantal Poulin, podnikatelování. Jo? A to je to podnikatelování s jihoměstskou majetkovou akciovou společností. Tam jde o to, že toto podnikatelování má určité riziko,
dovolím si spojit ještě druhý příspěvek. Stručně to zakončím. A to je sice riziko v tom, že na majetek, který do toho podnikatelování vstupuje, je nutno pohlížet v jakési testovací době, či není možnost tím nakládat jako s jiným majetkem. A pak je tam riziko nezákonné daňové optimalizace. To všechno jsou věci velice jako jasné a velice pregnantní, na které je potřeba dávat pozor. A tak, jak nás tady pan Mlejnský, který je dnes, jak jsem už jednou říkal, obžalovaný, tak nám tady radí, jak se lépe prostě s DPH má hospodařit, tak já bych byl velice opatrný, nebo vyzývám k velké opatrnosti v tomto bodu, aby jsme se nedostali, nebo aby se městská část nedostala právě do toho nezákonného daňového podnikání. A dalším z bodů je, možná se rozjedou některé stavební akce, ke kterým mělo HPP 11 výhrady, to je další z bodů, který visí ve vzduchu, a pokud bude HPP marginalizováno, možná se to bývalým koaličním partnerům povede. A jako poslední věc bych zmínil prověření neprůhledných vztahů, které jsou nastaveny u sportovišť, které patří školám nebo jsou na školních pozemcích. Jsou to zase vztahy z minulosti, reaguje na pana Gabriela, ano, jsou to vztahy z minulosti, ale nebyly dotaženy, nebyly očištěny. A zde přítomný před chvílí mluvil pan Horník, podával panu Lepšovi v květnu roku 2015 jakýsi podnět, a vlastně do února jsem vyrozuměl tohoto roku, pan Lepš v této věci nic nepodnikl. Takže teď to se nějakým způsobem snažíme rozplést v kontrolním výboru a doufám, že pan Lepš teda se k tomu postaví, řekl bych, vstřícněji a že někam se v této kauze dostaneme. Děkuji. Děkuji za diskuzní příspěvky teda tímto a spojené.